parlamentu, vážená paní místopředsedkyně parlamentu, vážený pane místopředsedo našeho celebrace, pane ministře, vážení vzácní hosté, dovolte, abych vás přivítala na dnešní pětním aktu. Říjnový úder nacistické okupační moci proti Sokolu před 81 lety vedl k likvidaci největší a nejvěrnější národní organizace, kterou kdy české země měly. Sokol spatřil světlo světa před 160 lety. Bratry Tyršem a Fignerem byl koncipován jako organizace, jejíž cíl představovala emancipace českého národa. Tohoto cíle bylo přes veškerou nepřízeň osudu dosaženo v pouhém půl století. Za velké války byly československé legie budovány na sokolském základě. Masarykovo konstatování, že bez legií by nebylo republiky, má své nepochybné opodstatnění. Masarykově republice byl Sokol první armádou a věrně jí sloužil až do hořkého konce v září roku 1938. Plamen naděje udržoval i po nacistické okupaci. Obec Sokolská, odboji a členové Sokola v dalších odbojových organizacích, především v obraně národa, představovali hybnou sílu protinacistické rezistence. Okupační moc si byla této skutečnosti velmi dobře vědoma. Frontálního útoku se však v obavách z masových nepokojů zdržela 2,5 roku. Frontálního útoku proti Sokolu se ovšem neobával šéf hlavního úřadu říšské bezpečnosti a zastupující říšský protektor Heydrich. Došlo k němu v noci ze 7. na 8. října roku 1941, kdy bylo pozatýkáno na 1500 předních reprezentantů České obce Sokolské, od členů předsednictva až po starosty významných sokolských žup a tělocvičných jednot. O 4 dny později byla Československá obec Sokolská rozpuštěna a její majetek zavlaven ve prospěch říše. Vedení Sokola skončilo ve vyhozovacím táboře koncentračním Osvětimi, kde jeho ztráty na životech dosáhly na jaře roku 1942 více jak 90%. Pozůstalí reagovali jednoznačně. V rámci sokolské odbojové organizace Jindra vznikla radikální skupina Říjen, která se s mimořádnou odvahou a vehemencí postarala o dokonalou odplatu Heydrichovu likvidaci. Té se zhostili českoslovenští parašutisté desantu Antropoid, jimž Říjen vytvořil dokonalé zázemí. Potoky krve prolité po atentátu vedly k oduznání Mnichovské dohody a následnému znovu obnovení Československa. Sokol psal dějiny českého národa i československého státu a tuto roli mu již nikdo nikdy nevezme. Ve 20. století byl Sokol třikrát, téměř čtyřikrát, byť to po čtvrté bylo na velmi krátkou chvíli, zakázané. Čtyřikrát vstal z mrtvých. Jeho věrnost národu, zemi, jeho neopakovatelná životaschopnost představují příkladné podmínky, které vždy stělesňuje a nepochybně stělesňovat bude.
je součástí českého národa jako žádná jiná organizace. A je na místě zdůraznit tuto skutečnost právě dnes, kdy s pokorou, ale i hrdostí vzpomínáme hrdinu sokolského odboru. Jejich činy přesáhly horizonty jejich životů. Představují neoddělitelnou součást sokolských tradic, ale i sokolské budoucnosti. Děkuji vám za pozornost a děkuji vám všem, kteří se dnešního aktu účastnili. Děkuji.